Chtěla bych ten kopec od vás koupit. Paní, to není kopec, to jsou pole. Já vím. No a jako na co byste to potřebovala? Pěstovat tam růže? Nejen. Chtěla bych tam udělat takovou růžovou vesničku. Lenko, proboha, co to děláte? Pamatuj si, jestli někdo někdy na tom kopci bude stavět, pak to budu já. Vypadá to, že za tu nemocnici vzal menší úplatek. 1 000 000 korun a převed je na konto do Švýcarska. Ale pamatujte si, že já jsem vám nic neřekl. Víte, Lenko, to jsem viděl naposledy, to je tak asi už 50 let. To už stačí, ne? Jo, to je dobrý, v pořádku. Můžu klidně umřít. Viděl jsem krásný, mladý, levý ňadro a úplně nahý. To s tím stavěním budete muset počkat. To v žádném případě. Já mám na tom kopci zase tou pšenici, takže požních. Jináč to nepůjde. Nemůžete. Vy jste dali předběžný souhlas s prodejem pozemku, ale že by se to vázalo na nějakou sklizeň, o tom nepadlo ani slovo. Ale ono se toho napovídá, paní Růženko, ale ukažte mě nějakého sedláka, co nesklízí, teď od toho je ten sedlák na světě, že? Tak ten sedlák nesmí jen tak plácat do větru, víte, o toho jsou zase na světě paragrafy. No, vy jste de facto porušili smlouvu, ústní smlouvu, ale smlouva je smlouva. Vážně, ty, my jsme ale popletové, my jsme to ale nevěděli. Ty jendo, my si musíme na tohle dát pozor. Ještě, že jsme narazili na takový uznalý lidi, jiní by nás dali k soudu. Bude-li to třeba, tak to uděláme taky. Neznalost zákona neomlouvá. Tady paní podnikatelka počítala s vaším souhlasem a učinila už řadu závažných a drahých, zdůrazňuji, drahých kroků. No jo, ale co já můžu? Pokud to pro vás dobře dopadne, tak pochopitelně všechny ty kroky zaplatíte. Podívejte se, pane Zemane. Vy jste do toho od samého začátku vnášel vědomě a tudíž úmyslně chaos. To teda ne, to já můžu odpřisáhnout, to Jenda nevnášel žádnej ten. Neříkejte mi, že je normální, aby sedlák zapomněl, že má na tolika hektarech pšenici. Tomu by se vysmál každý soud. No. Já jsem si to hnedle neuvědomil. Tak za to musíte nést následky. A ty nebudou malé. Ne. Při takovémhle projektu každé zpoždění se počítá na 10 000. Ježišmarja. Podívejte se. Tak to prostě je. No to bych teda nechtěl být ve vaší kůži, milostivá. Já budu ve svý kůži, když mi ty pozemky prodáte. No. Já vám teda řeknu pravdu. Vy se mi moc líbíte. Ať do mě hrombací, jestli bych chtěla, abyste měla nějaké nepříjemnosti. Ale nejde to. Vážně, Jenda, nelžete. Ne. Co kdybych vám zaplatila část úrody? Nebo nějaké náklady? Ale já jsem věděl, že jste uznala. Ale netrapte se s tím. Ne, opravdu netrapte se, on to myslí dobře, Jenda, ne? No. Jsem sedlák. Sklízet musím. Dobře, tak vám zaplatím úrodu celou. Co bych dělal s penězma? Dal bych je do banky. No. A dál? No. Co všecko to ostatní? Jaký ostatní? Vůně zralýho obilí a skřivánek. Už jste byli u moře? Já vám zaplatím moře, to největší moře. A nepak. Je vidět, že jste nikdy nezažila vůni českého chleba. Paní, netrémujeme vás nějak. Každou chvilku člověk řekne špatný slovo. To my bychom neradi viděli, no. To opravdu, vy jste moc sympatická žena. To... Prosím vás. No.
Chcete ty pole vůbec prodat? Až po žních. A to se něco napláču. Protože můj dědek a můj táta teprve z toho udělali pole. To byl samý kámen. Tam se nevedly ani brambory. No, tak je mi velice líto, ale skutečně na vás musíme podat žalobu. Občanský zákoník, paragraf 15. Ústní dohody a smlouvy. To nemůžete. To můžu. A musím. Nemůžete. Protože takový paragraf vůbec neexistuje. To se budete divit. Nebudu. Já na to možná nevypadám, ale 3 roky jsem studoval práva. Pane doktore, vy nás úmyslně uvádíte v omyl. Zneužíváte svýho postavení a tak dále a tak dále. Jenom bychom nežalovali my vás. Nashledanou, paní, a přijďte zás. To víte, k nám nikdo nechodí. Jo, a nebojte se, že by vás Jenda žaloval. To víte, on je bručou, leze na něj ta chřipka, ale jinak je s ním legrace. A až přijdete příště, tak dejte vědět napřed, ať mám pečíno. Ne? Nashledanou. Nashledanou. Naschle. Výborně. Výborně. Vtřel vás jak praktikanta. To není možný. Přece to celý nevzdáme kvůli nějaký blbý pšenici. Co já teď řeknu hranici? No tak něco vymyslete, ne? No na mě jste taky vymyslel habaďuru, když jste mě chtěl dostat do postele. Zeman není zdaleka tak přitažlivý. Ha, ha, ha. Sraničky mi teď teda opravdu nepomůžou. Nechci vás děsit, ale je to jejich. Když si postaví hlavu, tak my se můžeme na hlavu postavit. Proto teď musíte něco vymyslet. Tam je zima. Ty Jendo, ty musíš být opatrnější. Na co? Nebo tě vemou za slovo a dostanou tě k soudu, uvidíš. Ještě tě bolí v krku? No, trochu. Jsem úplně v tom lese promrz. Třeba je na holčičky. Je. No. Nebo chce nový auto, nebo omítnout barák. A co třeba nějaký vládní potvrzení, že stát letos nebude vykupovat pšenici, nebo jenom velmi malý množství a skoro zadarmo, že to nezaplatí ani vstupy. No výborně, vidíte, že to jde. Ale musí to být do týdne. A proč vlastně musíme začít stavět náře? Zaváháme a bude stavět někdo jiný. Nechci nic říkat, ale hromada je mi v patách. Někdy se mi zdá, že jsou to docela pěkný peníze a že bychom se nemuseli tolik honit. A pak si zase řeknu, co s peněz mám. Těžká věc. Tak mě poslouchej. Já jsem byla v kostele a pomodlila jsem se k panence Marii. A víš, co mě řekla? Mami, prosím tě. Jen se neotahuj, řekla neprodávat, neprodávat. A jak ti to řekla? Česky nebo latinsky? Latinsky, ty nevěř. A kdo pak ti to překládal? My věřící nepotřebujeme žádný překlady. My to máme v srdci, víš. Pamatuj si, kdyby panenka Maria chtěla, aby na Mariánském kopci bylo nějaký městečko, tak by to byla nejdřív řekla mě. A protože neřekla nic, tak tam bude pšenice, po pšenici brambory, po bramborách kukuřice. Tak. Víš co, udělej mi čaj a hodně rumu. Něco novýho? Haló, ptám se, jestli je něco novýho. Ne, všechno je dobrý. To jsem ráda. Já teď na ty kytky vůbec nemám čas. Nešla by ses zaplavat? Ok, ty jste se zbláznili. Jednou mě taháte do bazénu, po druhý na kolo. Kde na to berete čas? Asi vás budu muset víc kontrolovat. To bys měla. Neboj, nemám na to čas. Mám před sebou 25 pistolníků, kteří mě chtějí odrovnat. Ale já se nedám. Něco novýho by bylo. Dávám výpověď. A pokud ti to nebude vadit, tak od příštího týdne. Tak ty máš ještě čas na fóry. Jdu něco dělat. No, to není fór. To proč? Našla
jsem si dobrý místo v bramburkárně. Co? Jo? A to budeš dělat u pečáku nebo na třísměný provoz? Kolik ti platěj? To samé, co mám u tebe, možná o něco víc. Ty jsi uražená, že jsem ti chtěla půjčit na úrok? Ne, to ne, ale bude to tak pro mě lepší. Tak, to je jiná. Budou mě vozit z práce, do práce, budou... Jo, jsem uražená a dělám to kvůli tomu úroku. Jsi hrozně nespravedlivá. Já ti prostě nemůžu půjčit firemní peníze bez úroku. A svoje vlastní žádný nemám. Dělám to taky kvůli jiným věcem. Tak mi je prosím tě řekni. Tak jo. Děláme spolu a už nejsme kamarádky. Zvykla jsi dívat se na nás jako šéfová. Prostě už to nejsi ty. To je všechno? Ne. Taky proto, že mě pořád nebaví poslouchat, jak všechno ve firmě děláš jenom ty a my neděláme nic. Asi nemá cenu, abych tě přemlouvala, že jo? Ne. No tak dobře, no tak nebudeme ztrácet čas a... Odejdi si, kdy chceš. Jsem já doktorem. Udělali jsme chybu, že jsme jim tu smlouvu neukázali. Protože peníze, i když jsou jenom na papíře, dělají s lidma divy. Tak co pak? Alenko, kdy? S ničím nepočítejte. No, teď nám to posledně tak výborně šlo. A pak od té doby tady vůbec nic nezmizlo. Nic už neuvidíte. Jste vyděrač a jestli mi nedáte pokoj, tak vás prásknu. Alenko, vy jste kradla. Aleno! Růženě! Jestli jste něco, tak si mě nepřejte. Toho ne, čas jsou peníze. Nevíš, co mi chce? Šéfová si vždycky něco najde. Proč u nás prodáváte květiny? Protože mě to baví. A víc od toho neočekáváte? Jak neočekávám? No myslím, jestli jste si třeba někdy nechtěla přivydělat. Jak to myslíte? Myslím to úplně jednoduše. Máte gymnázium, tak by mě zajímalo, jestli byste nechtěla dělat ředitelku místo Věry. Ředitelku? Ředitelku. No, to bych chtěla. No, výborně. Takovéhle jednání se mi líbí. Takže jste ředitelka. Zítra vám Věra vysvětlí, co a jak. To jsem jako vážně ředitelka? Vážně. To děkuju. No, co bylo? Tak kdy? Co kdy? Tak ta, kdy, no. To záleží na vás. Kdy chcete.
čemu ty noviny jsou? To přestávám poslední dobou chápat. Cože? Otočte to. Vaše práce. Co pak máte na mysli? To by se za války posuzovalo jako zrada. Krematorium, které neublíží životnímu prostředí. Převládající větry odnášejí kouř na volné prostranství Mariánského kopce a tak dále. A kdo pak dostaví? Pan Hromada. A já pořád nechápu. Vy jste se mnou pustil do bitvy o kopec. Válka, bitva, zrada. Vy máte dneska nějakou militaristickou náladu. Co teď čtete? Já vás upozorňuji, že tuhle bitvu prohrajete, kdybych měla nasadit vlastní život. Klidně, bude tady krematorium. Vlastičko, dvě černé kávy. Já vaše kafe žádný nebudu. Jen klidně udělejte. Já chápu dost pomalu. Mohla byste ještě jednou? Stavíte krematorium? Stavíte. Řekněte mi, proč takový obyčejný stavbě dáváte takovou publicitu? Já vám řeknu proč. Vy chcete zastrašit všechny majitele budoucích domků? Chcete rozpoutat diskuzi v novinách? A mě zastavit, ale proč? Řekněte mi, proč? Důvod! Vy se hrozně mýlíte. Ale? Ve všem se mýlíte. Kšefty scháníme všichni. A že novináře zajímá, co staví největší firma na okrese, za to já přece nemůžu. Vy jste měl stejný nápad. Že jo? A teď to nemůžete přenést přes srdce. To jste si ještě myslela, že kalfas se maže na chleba. No tak, aspoň máme jasný. A když už nemůžete stavět, tak chcete aspoň bourat. Ale zase se mýlíte. Ani trochu. Já to městečko stavět budu. No a kde? Na kopci. Tam budu stavět já. Já taky. Fajn. Když boj, tak boj. Kuku, přestaň. Přestaň, slyšíš? Dobrý den. Dobrý den. Co chcete? Já jsem vám smlouvu. Je, to já jsem sama doma, já tomu nerozumím. Kluk je u doktora. A tak si to aspoň přečtěte. Ne, to je smlouva, v tom jsou sami čertoviny, když je u toho advokát. Hlavně podívejte se tady na cenu. No. To je pěkná cena. To taky si myslím. Kde dneska seženete 10 milionů, že? 10 milionů, kde to vidíte? Tady je 1 milion. No jo, to máte pravdu. Já jak nemám brýle na čtení, tak vidím prd. Jo, no tak přijďte, až se kluku vrátí. No tak my vám to tady necháme a prostudujte si to. Tak někdy zajděte. On vám kluk řekne, co a jak, jo? Na shledanou. Na shledanou. Shledanou. Co kdybyste začala stavět někde jinde? Abych udělala místo Hromadovi. Lepší místo neexistuje. Já chci to nejlepší. Jenomže tohle je pochopitelně teprve začátek. Hromada taky nic nevzdává. Víte, v čem je potíž? Já tu vesničku prostě musím stavět. Když nebudu mít na jaře velkou perspektivní stavbu, tak můžu celou stavební firmu rozpustit. A všichni budou bez práce. Už jste obědvala?
Já ani nevím. Nemám čas. Ale na večeři bychom snad už zajít mohli, ne? Ne, mě ne. Já nejsem zvyklá pít. Díky, prosím. Pane doktore, s ničím nepočítejte. S čím? Že mě opijete, zatáhnete mě domů. To mě ani ve snu nenapadlo. Jednou vás to už napadlo. To ale nebylo ve snu. Kdo byste tak laskav a zavez byste mě domů. Jo, si vezmu sebou. Však jsou nám frajárky, hej, však jsou nám frajárky. Hele, my máme návštěvu. No to je bezvadný. Co pak je, holčičko? Přišla jsem si popovídat, ale asi zbytečně. Ne, to je v pořádku, to je pan doktor Liška, můj právník. To je naše Bára Liška. Ten má jméno, viď? No tak pro mě, tak jsem trošku opila. Tak povídej. Jo, nalejte nám, doktore. Už se na to mrazuje. Ty s ním spíš? Prosím. Ale kdyby tě hodně přemlouval, tak. Ale co si to dovoluješ? Víš, že jsem vdaná? To jsem ráda, že si to pamatuješ. Hele, já už toho mám akorát dost. Co ty si o sobě myslíš? Ty sem vždycky přijdeš, urazíš mě, svedeš na mě, co se dá, a pak zase v klidu vypadneš. Hele, já toho mám už dost od tvýho tatínka a ty ho teď teda suplovat nebudeš, na to zapomeň. To si sakra myslíš, že já můžu vydržet úplně všechno? No fakt je, že nejlepší to bylo, když jsi měla květinovej salon. Jo, nebo když jsem kvokala okolo tvýho táty. Počkej, kam jdeš? Rozčilování nikam nevede. Takhle pochopitelně mladou holku o něčem nepřesvědčíš. Jo. Jo, nepřesvědčíte, promiň. To je pravda. No, nemohli bychom si zase tykat. Co? Posledně jste toho dost teda zneužil, pane doktore. Tak já se snažím věci napravovat. Hm? Tak jo. Já jsem si zrovna vzpomněla, že jsem vdaná. Zůstaneme radši u toho vykání. To chceš pořád jenom čekat a stavět baráky. Tak něco v té době dělat musím. Vždyť se z toho zblázníš. Nás čeká ještě moc práce, my se musíme podpírat. A ne se pokládat neznat. Takhle to bude pořád, jo? Já nevím, třeba jednou dostavíme. Pochopitelně. A kdy to bude? Zeptej se stavby vedoucího Růžka, ten má harmonogram práce. No, prosím tě. Ne, promiň. Víš, mě strašně poslední době bolí hlava, ale tak strašně mě bolí hlava, že já nemůžu vůbec spát. Já jsem tak strašně furt ospala. Bych chtěla spát aspoň 3 dny. Jo, takhle 3 dny spát, jo. Nevím, že kdo by za mě koupil ty statky od Zemanu. Zeman!
Ne, to nemůžete. A pojď sem v lese, doma budu až večír. Třeba. Jo, naschle, naschledanou. Vždycky v zimě mě to chytne. A zrovna, když je jediná práce v lese. Doktor říkal, že je to v odnohou. Ale tady je něco na okoštování, že jste jako v poledne byli. Zbytečně to mi jde, on je porád v lese. Teďka tak si berte. Děkuji, ale pojďte se, že se otrávíte. To je domácí z našich plechovek. On to jen dá umí, on má na to mašinku. Tak co, šmakuje? Výborný. Jo, díky. To bude jen dá rád, viď? On to jen dá umí. Pěkná chalupa. Zahrada. Dobrá stodola. Není na prodej. Ale potřebovala by trochu opravit. No, vydrží. Ta nás přežije všechny. A stálo by to moc peněz. Možná, že ne? Nikdo nedělá zadarmo. My jo. Pravda, když se s lidma dohodneme. A na čem vy jste se chtěli dohodnout? Pane Zemane, prodejte nám Mariánský kopec. Opravíme vám chalupu, přistavíme verandu, toalety, koupelny, podkroví, opravíme stáje a ještě dostanete dobrý 1,5 milionu. Ježíši, tolika peněz. To mi toho teda moc nedáváte. To vám nestačí. 1 milion dneska nic není. Dejte 2 miliony a opravte chalupu. Pane Zemane, my nemůžeme házet milionama jen tak. Milion dneska skoro nic není. A záleží na tom, na co byste ten kopec potřebovali. Chceme tam stavět domy. Tak to vám ušetřím peníze, nedělejte to. Na hřbitově se má stavět krematorium. Četl jsem to v novinách. Nikdo se vám tam nenastěhuje. Zkrachujete a možná vás ještě zavřou. Ale tím se netrapte, to se vyřeší. No já bych to nedělal. Ty tady chce stavět každej, třeba Šípková. Doufám, že jste jí nic nepodepsal. A dopak, milej pane, já než něco podepíšu. No to on jen dá, než něco podepíše. To je vynikající maso. To by mě zajímalo, jak to nakládáte. Pane Zemane, vidím, že máte hlavu na ramenu. Dělejte, jak chcete. Ale jestli to podepíšete jí, tak neuvidíte ani korunu. V životě se tady nic nepostaví a vy se můžete soudit celý život. Já nevím, o co jde, ale nic dobrýho to asi nebude. Podívejte se, to je tak ohromný projekt, že ho nemůže dělat jenom jedna firma, kterou notabene vede ženská. My jsme se dali dohromady tří. Ještě s námi do toho půjde jedna počítačová firma. A máme pochopitelně banku, která na to dá úvěr. Co má ona? Ona si myslí, že to je jako stavět skleník na karafiáty. No. A jak je možný, že tohle všecko máte a pozemek nemáte? Aby jsme tu před vámi teď nestáli s holejma rukama a fantaziema. No ale máme tam pšenici. No. Tu si sklidíte. Začneme až požník. Žádnej kvál. No to zní rozumně. To je hezky, to se mně líbí. Ale nejdřív bych musel vidět tu smlouvu. Těšil nás. Zítra tady bude. Naschledanou. Co je ten recept? Jakej? No na to maso. Naschle. No tak tenhle je nejlepší. No taky to vychází hodně z vaší koncepce. My jsme tomu s prominutím v ateliéru říkali koncepce obydleného ňadra. Ale... No to bude takové zdravé, odhalené bydlení bez plotu, ale s přirozenými a viditelnými hranicemi. Stačí vybrat dům, no a pak dořešit některá speciální přání. No a takhle by měly vypadat ty dva domečky pro panenky. Pro opuštěné děti a jejich náhradní rodiče. A těch mi záleží nejvíc. Kvůli nim to vlastně stavím. Můžeš na chvilku? Ne, teď ne. No ale já... Aha, přijdu hned. Tak tam nakonec bude bydlet dětí jako smetí.
No, moc jste mě potěšil, pane architekte. Jako návrh to beru. Já vám rozumím, ale pochopte, že už to něco stálo a taky živím lidi. Jo, to je všechno otázka úvěru. Ale na tohle mi půjčí každá banka. Vydržte chvilku. Tak už máš zbaleno? No. Tak děkuju za všechno. Já děkuju. Někdy se stav. Jo. Mám přijít později? Začínám dělat chyby. Jo, tak to vstupujete do moudrého období. Myslíte? Můj tatínek vždycky říkal, když začínáš vidět své chyby, buď to je skutečně děláš, anebo začínáš být moudrý. Co potřebujete? Přišla jsem za tátou. A jak se jmenuje? Šípek. Šípek u nás nepracuje. No, on tady čeká, než ho pustí. Slečno, vy jste se musela zbláznit. Tady není žádná školní družina. Neměla bys být ve škole? Byla jsem za tátou. A? Proč jsi mi zatajila, že se tam nepouští? Pomohlo by ti to? Můžeš aspoň na chvíli nekoukat do toho počítače, když s tebou mluvím. Je to tvůj muž. Já to vím. A často jsem měla pocit, že to neví on. Co po mně chceš? Co po mně chceš? Abych byla dokonalá? Víš co, tak mi řekni, jak to mám udělat a já budu. Víš, jak ti říkají? Vím. Čachtická paní. Pane Zeman! No, co je, pane Zemane? Už jste podepsal smlouvu? Ještě ne. Na co čekáte? Vy to máte těžký. Co mám těžký? Vemte si tušku a podepište to. No, on nás navštívil nějaký vohra nebo hromada. A ještě nějaký dva a taky přinesli smlouvu na ten kopec. Cože? No? Pane Zemane, prosím vás, nic nepodepisujte, protože to, co vám slibuje on, to já vám dám taky, já vám dokonce víc, jedu za váma okamžitě do lesa. Ale no! Ano? Sežeňte mi džíp, nebo pásáka, nebo něco takového. Pásák? Volá mi váš syn? Kde je? V lese. Ono se něco stalo? Ne, kde je v tom lese? Nevím. Víte co, pojďte radši se mnou. Co pojďte, se ale rychle. Co se děje? Nic, musím si mluvit. Mám tady auto. Pane Zemane, jak jste s nima mohl vůbec mluvit, když jsme snad spolu domluvení? A teď oni byli jak zimnice. Teď my jsme se jich nemohli zbavit, stačilo málo a vy máme na nás starý rodinný rec. Já to přece můžu prodat komukoliv. Ale nedělá se to. Já jsem byla první. No to jo, ale každý prodává tomu, kdo dá víc. Jo tak, kdo dá víc, to jste měli ale říct hned. Pamatujte si, že já vám dám vždycky víc než oni. Když oni řeknou milion, já dám dva, když oni řeknou 20, já dám 50. Já tam chci postavit vesnici, kde budou žít šťastní lidi, pár domečků pro panenky, kde najdou domov opuštění děti. Chci prostě, aby po mně něco zbylo, abych si mohla říct, nežila jsem zbytečně, někomu jsem pomohla. No, tak vy to
s mámou ještě. Že jo? No. Tak jo. Ale počítáme, že dáte vždycky víc, než aby potom nebyla nějaká mailka. Přece ji nechcete mít na svědomí. Byl to její nápad, Hromada jí to chce jenom vyfouknout. No, to máte těžký. Soutěž je soutěž. Ale i v podnikání musí být nějaká morálka, jinak je to v háji. Prodejte jí to, nebo jí to zabije. Ale jedině Požních. No tak třeba Požních. Ale už řekněte jasný slovo. Tak ona se vůbec nebojí Boha. To jako proč? Ten kopec patří panence Marii. Buďte si jistá, že panenka Marie proti tomuhle záměru vůbec nic nemá. Je mrtvý. Já jsem si říkala, že to by aspoň dejchal, že jo? Kde máte telefon? Přeci nik. Záchranná služba? Pan Loudil, sedněte si. Žižkova 14. No, já myslím, že náhle úmrtí. Dobře, budeme čekat. No tak. Máte tady telefon na syna? Musíme něco zařídit. Všechno zařídí pohřební služba. Já vím. Ty si myslíš, že jsem ho neměla ráda. Ale to není pravda. To bych s ním 20 let nežila, to bych se o něj 20 let nestarala. Parte je taky zařízený. Chodit za ručičku po městě, ukazovat se, to umí každý. Ale někoho vozit 20 let na vozejku, to je něco úplně jinýho. Rozešlu ho všem příbuzným. Co si myslíš, kdy já jsem byla naposledy doopravdy šťastná? Pro adresy, který nenajdu, se stavím. A to už se mnou o tátovi nikdy nepromluvíš? Jestli chceš, tak můžeš spát u nás. Thank you.
Když jsem před časem navštívil vašeho muže, nebyla jste doma. Jsem rád, že se konečně setkáváme. Upřímně řečeno, kdybych nemusela, tak bych vaší bance tak výnosný projekt nikdy nenabídla. Ale... Traduje se, že můj muž tuhle banku poškodil. Snad i připravil o peníze. Tak jsem vám ty peníze přišla vrátit. Pokud vím, ještě nebyl odsouzen. Zkrátím to. Budu stavět vesničku na Mariánském kopci a vás bych ráda přizvala jako partnery. V první fázi to bude 20 typizovaných domků, celkově 100. Proslaví to město, proslaví to vaší banku i mě. A ještě na tom vyděláte příšerné miliony. Co to je příšerné miliony? To je rozhodně víc, než o co můj muž připravil tuhle banku, pokud jí vůbec o něco připravil. Očekáváte, že vás teď obejmu radostí? To čekám. Já bych to udělal velmi rád, to mi věřte. Ale je to tak obrovská investice, že potřebuje obrovské záruky. A pokud jsem vás dobře poslouchal, máte zatím pouze ty představy. Od těch se musí začít. Já chci jenom slyšet, že do toho vstoupíte. Pokud moje představy přinesu na papíře a pokud veškeré podklady a záruky budou ležet na tomto stole. Pak vás milé rád obejmu. Dobrá. Přepracovaná? Jenom se mi zatočila hlava. Nemáte nějaký prášek? Co pak vás trápí? Mě strašně, pane doktore, bolí hlava. Jenom, že jsem to nikdy neměla. A co bušení srdce, bolesti žaludku, stresy, špatný spaní, žlučník? Ne, jenom ta hlava. No tak to jste zdravá jako drn. Protože ženská vaší popularity, pracovitosti a jiných aktivit by tohle všechno už dávno měla mít. Jenomže mě někdy bolí hlava, takže mám chuť vyskočit z okna. No, to já taky. Můžete mi předepsat nějaký silný prášky? No dobře, něco vám napíšu. Tak. Tohle je do lékárny. Tak a taky vás pošleme na nějaký vyšetření. Jistota je jistota. Vy si myslíte, že mi něco je? Nemyslím, ale vím, jak to vyléčit. No tak je nebo není? Podívejte se, vy se svým nasazením se pomalu upracováváte k nějaké vážnější chorobě. Ta hlava to je jenom signál. Pozor, ubrat. Takže do lesa, ke splavu, lenošit celou sobotu a neděli, jezdit na kole, plavat a dobře spát. A ne sama. Pozor, pravidelný sex, to bych nepodceňoval. Tak jedině, že byste se toho ujal sám, pane doktore. Mě totiž nikdo nechce. Já nemám čas. Když bude nejhůř, určitě zavolejte. Tak jo. Děkuju. Jinak půjdete do nemocnice. Na shledanou. Poklona, paní ředitelko. No máte to tady hezky, mě to líbí. Co chcete? Paní šéfová je tady? Není, je u lékaře. Ale, a co pak? Nic. Já jsem stejně přišel za váma. Něco s tou novou prodavačkou? To je přece šikovná holka. No jistě, to bude velice šikovná holka. Tak o co jde? Co kdybyste takhle dneska zůstala po práci a až tady nikdo nebude, tak mě zavolala domů přímo telefonem. Dáme saxofon. Po druhý. No máte dvě možnosti, můžete si vybrat. Za A. Jo. A nebo za B. Ne. Který písmeno? Za A. Víte, že jsem to tušil,
To se mi líbí. Prosím. Jo, ono je strašně pozdě už, no. Co, ne, vážně? Jo. No jo, no. Tak já už tam letím, jo. Co je? No co? Zase tam někdo ukrad květiny. Asi za 300. Já se na to vážně vykašlu. Já tam pořád podskakuju jako za těch pár šupů. Já se na to vykašlu. To teda ale musí být zmije. No zmije, strašná zmije. Ale já se na to podívám. Dej na mě. A co ten saxofon? Je. Víš, já už to úplně blbnu, to je. Tak za hodinu se vrátím. Já bych se napřed omluvil, paní ředitelko. Nebude hudba. Já jsem v tom fofru zapomněl saxofon. No ale to nevadí, to je. Tak dneska dáme pravou stranu. Tadle. No. A je to prima i bez saxofonu. Fajn, těšilo mě. Skončilo to, můžete se oblíknout. Když já jsem vás chtěla poprosit, pane Náhl, jestli bychom to nemohli vzít všechno najednou. Ale to je dobrý, Alenko. To, hlavně, abyste si zapamatovala, že nemáte brát, co vám nepatří. Tak se oblíkněte, no. Když už bych to měla docela ráda za sebou. Ale co to děláte? Oblíkněte se. Alenko, prosím vás, ne, nedělejte to. Oblíkněte se, tady tohle. Ty! Ale to byla sranda jenom. Strašná sranda! Ježiši, Kriste!